Zdravím lidi, dneska vás vítám u našeho dalšího videa. A asi už víte, o co se tady jedná. Dostala jsem se trošku do dluhu s YouTubem, no. A tak to musím teďka nějak napravit. Takže budu muset jít dovnitř. Jinak tady přidali emoty různý. Já to měl ten třeba, nevím. Můžu tady sprintovat. No nic, ale jinak půjdu dovnitř. Mám nějaký číslo 275. Tak, jaký číslo byste chtěli? A jaké číslo byste třeba chtěli být vy? To mi pište do komentářů. Jdeme na to. Jinak tohle to možná budu hrát víckrát točit. Jednou třeba za hlídače, jednou za frontmana tady mají. Takže ale dneska si dáme toho hráče. Jdeme na to. Jestli budu skipnem to. Gasmaker na video nebudu. Tak jo. Je vidět, že už jsem to několikrát hrál. To je jasný. A zrovna je Dalgona. Jasně no. Marbles, Glassbridge, Squid Game, jasně. Musím si jít dát fotku. Ne, já to nestihnu. To nestihnu, ne, oni mě zastřelí, že jo? Ne, počkej, vlastně ne. Tak jdu na první hru. A to není nic jiného než červená, zelená. Takže. Hej, jak to, že nemá dres? Jo, toho nemůžeš mít. Tak, to je GG. Stopka. Haro. Já strašně nenávidím ty lidi, kteří si myslí, že jsou prostě Thanos a mají prostě bacona třeba. Oh, to bylo těsný. Proč běží? Nezájem. Tak. Hele, to je frontman. Čau. Tak jsme to dokázali, tak se zatančíme rytm. To už mu moc nepomůže. Nic, tak počkáme. Kolik lidí? 7. To si dělají srandu. Takže nás to předtím třeba bylo 48. To je docela dost, no. Takže nezájem. Jo, přišel jsem si sem zahrát. Tak jako budu pokračovat, jo. Snad mi nepadne deštník. No počkej. Ještě. Dobrý. Nebude souboj. Noční bitka nebude. Takže jdeme nahoru. Tyhle dveře fakt hodně dobře znám. Jap. Tyhle dveře znám. To je strašný. Je mi kamoš. Ne, já nechci. Tam, kde, čekej, tak aspoň se svezu s ostatníma lidma, ne? Tamhle nikdo není, tak půjdu tam. To se mi vymstí, já vím, že se mi to vymstí. Ale obětuju to pro video. Jo, super. Tak to dám. To je chill. Tak to je v pohodě. A kdo má deštník? Takže joystickem, jo? Au. Ajajajajajaj. Jestli umřu s dementním čtvercem.
Dobrý. Mám tak ještě cca 3 křápy a je po mně. A? Jo, tak to bude ještě 1, 2 křápy. Yes! Neříkej mi, že prasknu školečko, to nemůžeš prasknout. Do toho. Pojď. Třeba co nejvíce lidí. Snaž se, dělej. 6, snaž se. Už skoro tam. Ještě kousek. Pojď. Jo, dobrý, má to. GG. Tahoc. Levná napodobenina Thanose. Pardon. No comment. Takže dostali jsme peníze. Takže 11. Hele, jako umíráme tady pro $11, fakt. Jako 270 zatím doláčů. $456 by bylo lepší, ale jo. Proč ne, že? 456 dolarů. A jestli se nepletu, tak dolary jsou americká měna, což nepletu. Jsem blbej. Znám některé měny. Tady Gre třeba nějaká, ne? Tak a jelikož tady máme bingo, tak si zatančíme. To je... Po třech. Vidíte tady, co před to? Tak, jsme v bezpečí. Takže počkám. Jsem zpátky. Tohle jsou ty nejlepší hry, co jsem hrál. Největší sranda ever. Po jednom, jo. Nalez ke mně. Počkej, to tam někdo vůbec nebyl. Takže jsem zpátky. Teď už to beru vážně. Protože přece jen další hra budou kuličky. Po třech. Zase po třech. Jeden hráč. Ne. To by bylo moc lidí. Close the door. Dobrý, máme to. Prozatím. Vypadá to, že byly eliminováni 2 lidi. To si jáš srandu. Nebo nás... Pořád $14 nechci, málo. Přidejte. 1098 mám jenom. A dobrý, jdeme nahoru a budou kuličky. Mnou nejvíce nenáviděná hra. Pojď. A jsem první. Jak jinak. Tady s Blizzardem. OK. Greta, jasně.
Čau, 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 čau. Pokusím se to vyhrát za všech okolností, ať už bych měl umřít, tak se prostě pro vás oživím. Pro sledující se oživím. Jsem na druhý řadě. No. Takže tak. Aha. Takže a já začínám, jo. Můj tah. Špink. A má jich 9. Aha, on to neumí. Tak to je vyhraný. Tak to je vyhraný. To je vyhraný, já se potřebuji na jedna. Tady tu. Ha. On s těma kuličkama asi neumí. Aha, on se snaží prohrát asi. Tak. Ping. On se očividně nesnaží vyhrát, on mi pomáhá. Tak to je GG pro chudák. Chudák. Aha, tak čekej. On něco udělal. Ty kráso. Ty kráso, ty kráso, ty kráso. No, tak to je docela. Jako. Devět kuliček, sakra. To je špatný. Začal se snažit. To je velice zlé. Ne, to vyhraju. Sakra, geometrie v akci. Či by neumí geometrii. My hodíme asi 2 kuličky na jednou. Ale. A je po něm. Aha, on to odpojil. Jasně. Já se nechtěl zastřelit. Aha, je tady ještě. Takže čísoučí. Aha. Vůbec nevím čísoučí. Nechci, aby mi umřel Gasmaker jako. Ne. Prosím. Ne! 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 Sakra. Tak to jsme cooked. Tak to je blbý. Tak na domácí. Tohle to nedopadne dobře. Už to finální 9. 47. Stále ne. Já prostě jedu dál. Chci Glass Bridge. Pokud nebude, ona bude rvačka. Předpovídám to, ona bude rvačka, že jo? Jo, rvačka. Já se ale neperu nikdy. Nic pro video to nebudu riskovat, radši fakt ne, hele. Já vím, že mám dost peněz, ale nebudu to riskovat. Ani pro to video, já prostě musím vyhrát to, musím. O, promiň, Voltane. Za chvilku to bude končit snad. Prosím. Jo, za chvilku nás bude 8. Tak ten měl štěstí. Jak štěstí směl třeba? Jaký štěstí tady borec měl? Já někdo se odpojil, jasně. Takže to nám přibyly peníze.
výtečně. Spokojený. Ne? Tak někdo fakt umřel. Koukal, to tam ještě psalo 9. Tak někdo umřel, no. Dáme glass bridge. Proč ne? Mám tady sklad pro video. Ale já to zkusím risknout pro video. Aha. Už pláčeš. Nezájem, takže půjde první. Tak co nabídlo tady? OK. Tak on se tady nabídlo, očividně. I go first. Počkej, on možná to? On si to možná koupil? Nevím. Proč stále pláčeš? To není tak hrozný, tak prostě umřeš a? Dobrý. Mám takový dym, že už to nebude rovně, ale jelikož to dělá ten černý dole, teda šedý, nevím. Jelikož to ten dělá dole, tak jako, nevím. On dal 3, to je pravda, no. Kdo teď? Tak já jdu. Kdo musí jít? Už nepůjdu. Takže takhle asi. Sakra, tak to byl dobrý chyták, no. To byl takový blbý chyták. Jako... Tak nějak. Přišel jsem o 500 korun. Tak so. Strašně dlouhou dobu to může být jenom odchylka jedna. Nevím. Jděte někdo, jo? Já jsem taky uhad několik. Jděte. A dokonce jsem zemřel, takže jděte někdo. Škoda. Co? Jo, oni všichni vypadali. On došel čas, jasně. Tak to mi nedošlo. To mi nedošlo, on došel čas. Jsme 4 na 500. Tak to určitě ukončíme, ne už. To se vyplatí. Fakt? To si dělají srandu ze mě. Musím vyhrát tyhle hry. I need to win these games. Jo, fakt, že jo. Fakt, že jsem to vyhrál. Ne, já to jako fakt vyhrál. Já to vyhrál. Ne. Vyhrál jsem tyhle hry.
Počkej, ne, ono se to mezi ně splitne. Oni se oživili. Ne, tak jsem vyhrál, dobrý. Tak to je dobrý. Tak to je fakt dobrý, jako... Že se mi poštěstí tohle vyhrát. Fuha. Ještě nikdy jsem to nevyhrál, jo. Tak, co s těma penězma uděláme? 595. Předtím jsem měl tedy jako mnohem víc. Jsem se uživit, jo. No. Tak tady bych viděl, že už video ukončím. Tak jako... Viděl jsem teda toho docela málo, z toho obrovského prasete, co tam je. Ale jako vyhrál jsem to. Takže, čau.